Kričel, já mrk byl, já říkám udaš, protože já z děkanku v podstatě a vlastně z země písmeno knízu. Je to jedno na jaký stránce. Dneska si dáme prostě Hranice of the World. Myslím, že už jsem to natáčel, tak si úplně nejsem jistý. Jelikož 30 sekund je fakt jako málo na tady to. Jo, Kanada, USA. USA, Mexiko. Tady si to takhle dáme. Okay, jsem. Okay. Mexiko a Guatemala a Belize a Mexiko. Belize a Mexiko, okay. Guatemala, El Salvador. Guatemala, Honduras. El Salvador, Honduras. Nicaragua, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Nicaragua, a Panama, Costa Rica, a Colombia, Panama. Je to všechno? Asi je, hele. Cuba, Jamaica, Haiti, ADR, Trinidad, Vincent, Antigua. Na tom jetpunku je jako lepší, že u těch států ti jako stačí psát jenom ten jeden ostrov z nich vlastně, jo, což je... Jo, ještě Grenada. To je asi všechno, myslím, doufám. Takže Brazil, Argentina, Brazil, Uruguay, Brazil, Bolivia, Brazil, Paraguay, Brazil, Peru. Brazil, Colombia, Brazil, Venezuela, Brazil, Guyana, Brazil, Suriname, Brazil, France. Okay. France, Suriname, Guyana. Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Colombia, Peru, Bolivia, Peru, Chile, Argentina. Arch, já nevím, jak se to říká, teď se zkrátka. Bolívie, Chile, Bolívie, Argentina, Bolívie, Paraguay, Argentina, Paraguay, a Argentina, Uruguay. Ta Brazílie se mi zdá nějaká hrozně obrovská, ale to je asi jedno, jo, to asi jako je prostě Austrálie, víš jak. New Zealand, PNG a Indonesia. Tuvalu, Nauru, Tonga, Vanuatu, Kiribati, Solomon Islands, Marshall Islands, Samoa, Tonga, Nauru, Palau, Micronesia,
jestli tam něco je takhle. Už asi ne. Tak jo, dejme to takhle. Indonesia, Malaysia, to je asi všechno. Jo. Singapur. Malaysia, Brunei. Malaysia, Thailand. Thailand, Laos. Thailand, Cambodia. Cambodia. Thailand, Myanmar, okay. Cambodia, Vietnam. Cambodia, Laos, Vietnam. Vietnam, Laos. Vietnam, China, Laos, China. Laos, Myanmar. Jo, asi. Myanmar, China. Myanmar, China. Myanmar, Bangladesh. Bangladesh. Myanmar, India. Ten Myanmar se taky na hovno píše, to je hrozný. Cílem kam Maldiv, ať pak nezapomenu. Bhutan, China. Bhutan, India. Nepal, India. Nepal, China. OK. India, China. Indie. Pakistan. Jako zase ta Indie nemá tolik sousedních států. Možná Indie. Afghánistán. India, Afgán. No to vlastně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Pakistán je Afghánistán. Pákistán je Irán, Afghánistán sousední vlastně skoro ze vším, že s Pákistánem, s Iránem, s Turkmenistánem, maličkej kousek i s Uzbekistánem, určitě s Tádžikistánem a s Čínou. Jo, to je Pakistan, China. Tádžikistán, China. Tádžikistán, Kyrgyzstán. Tádžikistán, Uzbekistán. Kyrgyzstán. Jsem to tobě napsal. Kyrgyzstán, China, Kyrgyzstán, Kazachstán. Kyrgyzstán, Uzbekistán, Irán, Turkmenistán. Turkmenistán, Uzbekistán, Uzbekistán, Kazachstán, Turkmenistán, Kazachstán. Já se v tom ztrácím v těch stánech, hochu, to je hrozný. Ale co jako tady jsou to prostě Čína, Indie, ale to je jako kdyby se to tam jako nějak jako blbě jako zobrazilo spíš, no. OK. Teď pojďme no, to je to si asi nemusím přibližovat. Kazachstán, China. Kazachstán, Russia. A to je asi všechno. Asi jo. OK.
tam dáme mongolskou čajna. Mongolsko, Russia. Russia, okay, Russia, China. Teď nevím, jestli je Rusko, North Korea, mně se zdá, že je, jo, jo, jo. South Korea, North Korea, North Korea, China. Filipíny jsem tam zapomněl. Tajvan, že jo. A Japonsko. A Rusko, Norsko. Rusko, ne, Rusko, Finsko. Rusko, Estonsko. Rusko, Lotyšsko. Rusko, Litva. Rusko, Polsko. Rusko, Bělorusko. Rusko, Ukrajina. Rusko, Azerbajdžán. Rusko, Gruzie. No, to by asi i možná mohlo být všechno. Asi možná, třeba možná nejspíš. Irán, Irák. Irán, Turecko je? To je divný. Ale já myslím, že je. Turecko má spousta sousedních států, jakože. Velmi je to Turecko takový nevinný, ale ono je velký jako svině. Takže Arménie, Azerbajdžán, Irán, Azerbajdžán, Arménie, Arménie, Irán. Už to je asi všechno. Irák, Kuwait. Ne. Kuwait, Saudská Arábie. Bahrajn, Katar, Saudi Arabia, Oman, Yemen, UAE, Saudi Arabia, UAE, Oman, Oman, Saudi Arabia, Yemen, Saudi Arabia, Saudi Arabia, Iraq, Saudi Arabia, Jordan, Saudi Arabia, Jordan a Saudi Arabia, už nic. Irán, Jordan, Irak, Syria, Turkey, Syria, Irak, už nic. Syrie, Jordan, Syria, Palestina, Syria, Lebanon, Lebanon, Palestine, tak tam možná Palestina není, Palestine, Izrael, aha, tak nice, tak ona tam není, Izrael, Egypt, Izrael, Jordánsko, psal jsem Lebanon, Izrael, jo. Izrael, Sýrie, myslím, jsem zapomněl, jo, ty vole. No a asi všechno, počkej, jo, tak. Cyprus, Malta. Náš Turkey, Bulgaria. Turkey, Greece. Okay. Greece, Bulgaria, Greece, Macedonia,
is Albania. Albania, Macedonia, Albania, Montenegro, Macedonia, Bulgaria, Macedonia, Serbia, Macedonia, Kosovo, Kosovo, Serbia, Kosovo, Montenegro, Croatia, Montenegro, Serbia, Bulgaria, Serbia, Bulgaria, Romania, Serbia, Romania, Serbia, Croatia, Bosnia, Serbia, Bosnia, Croatia, Serbia, Hungary. Albania, Kosovo, Romania, Hungary, Romania, Ukraine, Romania, Moldova, Moldova, Ukraine, Slovenia, Croatia, Slovenia, Austria, Slovenia, Italy, Slovenia, Slovenia, Hungary, okay, Croatia, Hungary, Hungary, Austria, Hungary, Slovakia, Hungary, Ukraine, Ukraine, Belarus, Ukraine, Slovakia, Ukraine, Poland, Poland, Belarus, Poland, Latvia, no, Poland, Lithuania, Belarus, Latvia, Belarus, Lithuania, Latvia, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Germany, Poland, Czechia, Czechia, Germany, Czechia, Austria, Austria, Czechia, Poland, ne, Czechia, Slovakia, Slovakia, Poland, Austria, Slovakia, Austria, Germany, Germany, Denmark, Germany, Netherlands, Germany, Luxembourg, Germany, Belgium, Germany, France, Germany, Switzerland, ty vole, ta Evropa je nejhorší. Netherlands, Belgium. Já myslím, že Netherlands není s Lucemburskem, ale Netherlands, Lucemburg, jo. Tam je Belgie, tam Francie je s Lucemburskem, ok. Francie s Belgií, tu asi nemám. Francie se Švýcarskem. Švýcarsko s Itálií. Jo, Švýcarsko s Lichtensteinskem. No, ale bych zapomněl. Liechtenstein, Austria. Italy, Austria, okej. Okay.
Italy, France, Italy, San Marino, Italy, Vatican. Spain, France, Andorra, Spain, Portugal, Spain. Vypadá tohle jako Evropa, ježiš. Ireland, UK. Jako asi jo, no, Norway, Sweden, Sweden, Finland, Finland, Norway, tam by to mělo být všechno OK. OK. Asi jo. Tak teda pojďme na Afriku, tady možná mohla být i jako nejlepší, ale jak je tam nejvíc států, tak je to peklo, takže... Psaní pobřeží Sledoviny, to nenávidím. Ještě naposled pobřeží Sledoviny. OK. Ghana. Burkina Faso. Burkina Faso, Togo. Burkina Faso, Benin. A má 6 států, 6 jsem jich nepsala, protože Ivory Coast prostě vole. Nenávidím. Ne, já to neumím psát. Ne! Niger. Nigerie. Kdo by to byl čekal? Wow, hustý. Ježiš, co dělám? Vy tam ještě Togo a Benin, jsem debil. Nigerie, to je... Kamerun, tam je určitě Sao Tomé. Na Kap Verdi jsem zapomněl, jsem dement. Tam je možná car, OK. Však Niger je malinký kousíček úplnej. Kamerun.
tam má možná Car, Kamerun tam má určitě Gabon, Kamerun tam má určitě Equatorial Guinea a Equatorial Guinea má Gabon. Súdán, Eritrea, Sudsko, Eritrea, Etiopie, Súdán, South Sudan, Súdán, Etiopie, okay. Somálsko je Džibutsko a Džibutsko je Etiopie a Somálsko je Etiopie a Somálsko je Kenia a Kenia je Etiopie a Etiopie je Jižní Súdán a Jižní Súdán je Car, nebo to je Středoafrická republika a Súdán ještě Středoafrická republika. Jižní Súdán je teda Uganda, OK. South Sudan, tím pádem je tam ještě Kenya. South Sudan je tam teda Demokratická republika Kongo. Car je určitě. Car Drec, to je jako skvělý teď ty zkratky. OK, pojďme to posunout. Tak Kamerun má DRC, ne, tak máš ROC. Gabon je tam, ROC teda nefunguje, OK. Car Drec, ne, to už jsem psal, tak počkej. Tak Car Rep Congo. Nestačí jenom Kongo, kdybych psal. Jo, stačí. Takže Kongo, Kongo. Tak to je skvělý. Ne, ale já si to musím to zrychlat. Takže Rep Kongo a Angola. DRC a Angola. Ne? Tak ne, no. Vezmeme to tamhle. Uganda, Kenya. Kenya, Tanzanie. A Uganda, teda Tanzanie přes vlastně Viktorino jezero. Uganda nahoře je Rwanda nebo Burundi? Rwanda, dobře. Rwanda, drc. Burundi drc, Burundi Rwanda, Burundi Tanzanie, Rwanda Tanzanie, Rwanda Tanzanie ne, jo. A tam u té Rwandy něco jako musí být, ale Rwanda Tanzanie. Jo, tak jsem to jenom blbě napsal. Tam je určitě Mozambik. Hele, dám si tam jako DRC Zambi. A DRC sousedí takhle moc s Tanzanií. Jo, okej, zajímavý. Zambie sousedí s Tanzanií. A Zimbabwe by to mělo sousedit s Tanzanií. Ne, tak je to Malawi s Tanzanií. Zambie, Mozambik. Zambie, Mozambik. To jsem asi teď psal, co? To jsem... Ne, já to je tam to Malawi, já ten stát nenávidím. Zambie, Angolu na druhé straně. Angolu, Namíbie. A teď to tam je. Zambie je Namíbie. A je i Zambie Botswana, protože to je úplně skvělý. To vám fakt musím ukázat, jakoby
na mapě. Jo, to je totiž prostě skvělý. Ale jo, je tady a já si to přiblížím, abyste neřekli, že podvádím, jo, ale čum. To je prostě hranice, prostě 4 státy, prostě jako zároveň. Jo. Jo, toto znamená, že tady je vlastně jako Namibii, máš Botswanu a Zambii, a Botswanu a Zambii a Botswanu máš Zimbabwe a Zimbabwe máš Zambii, to je fakt skvělý. A ještě tamto Street View, jo. Hele, Street View, takže teď jsem v Botswaně. Tamhle máš Zambii, tamhle máš Namibii a tamhle máš Zimbabwe. To je prostě skvělý, jako já ten most mám opravdu rád, to je skvělý most. Takže Namibie, Botswana. Namibie, South Africa. Botswana. South Africa, Botswana, Zimbabwe, South Africa, Lesotho, Eswatini, South Africa, South Africa, Zimbabwe, Eswatini, Mozambique. Zimbabwe, Mozambik. Zimbabwe, Mozambik. Ty vole, já jsem retard, Mozambik. Mozambik, Malawi. Mozambik, South Africa. Mozambik. Afrika. A teď už bych jako řekl, že mám všechno. Ale zapomněl jsem jich tady 14. Asi možná mi tam prostě něco v té Africe mohlo jako ujet. Jsem zapomněl možná přesně v tady to, no, takže skvělý. No a to se prostě stane, já jsem právě, myslím, tenhle kvíz nikde nedodělal, protože jak to tady jako není podle abecedy, ale prostě náhodně. Ne, počkej. Já jsem zapomněl, na ostrově, já jsem debil. Madagaskar, Komory, Seychely. Mauritius, jo, takže stejně je 10, ještě nějaký ostrov. Kam dva ostrovy, tak já jsem dobrý debil. Kámo, Iceland. Jaký ostrov jsem zapomněl, to se od A, no, nebo byl, spíš byl asi, ale jako to se může stát, že na nějaký ostrov jako zapomenu, ale nestává se mi to jakoby. Nevzpomínka si. No, protože jak je to tady tak jako divně, jo, tak hele, tak buď jsem si zapomněl Rakousko či Rakousko. Rakousko-Lichtensko, že jo? Ne, to jsem psal. Jo, a když už tak Azerbajdžan, ale v Azerbajdžanu mám tež všechno, takže možná jako Karabach. Ale to též ne, takže opravdu
Těžko říct, no. Takže, co jsem tam zapomněl? Wow, říkám, já jsem tady. Takže, Rakousko-Švýcarsko, no. Takže Lucembursko, já jsem to tak zapomněl. Bosna, Černá Hora, a jo. Ježíš, východní Timor, no jo. Monako. Kde sousedí Francie s Nizozemskem? To je právě to, na co zapínám po každý. Tam je podle mě nějaký jakoby ostrov a nějak to. Ježíš. Gibraltar, že jo?